Andělská dvacítka s Pavlem Andělem na Rock Zone 105.9. No a je tady čtvrtek. Čtvrtek znamená, že je tady Andělská dvacítka na Rock Zone 105.9. To jako víte, to znáte. To už 12. rok takhle funguje, to je v pořádku, na tom se nic nemění. Co je dneska výjimečný, je to, že až teprve v tomto okamžiku vlastně uzavíráme rok 2017. Protože proti mně sedí vítěz podzimní části Andělský dvacítky léta páně 2017 a to je Broňa Nazdar. Nazdar, Pavle. Prosím tě, jak ti mám říkat? Říkej mi, jak chceš. No počkej. Broňa a Bořík, jak chceš. No a to ale nejsou dvě stejný jména, Broňa a Bořík. Není, ne? Ale většina lidí mi říká už teď Bořík. Tak. Bořík. Jo, tak jo. Dobře, tak Bořík, dneska projdeme jeho lapálie a víš, že to je takový ten stupidní školní film, Bořík a jeho lapálie. To jsi taky užil, ne? Jo, Anděl na horách. Víš, že no, janovný. Ano, body, jasně, takhle to má být. Tak jo, dáme si partičku Portugal, The Man Feel It Still, to je dvacítka, tak jak jste to seřadili vy, to všechno samozřejmě si dozvíte dnešní Andělský dvacítce. Pokud máte chuť, tak následující 2 hodiny uslyšíte to nejlepší, co na Rock Zone 105.9 hudebně bylo. A taky uslyšíte frajera, který vlastně byl z celý podzimní části Andělské dvacítky nejlepší, alespoň podle vás. Takže the best of dneska. Pipes and Pins, radost velká, 19. Garbage, 18. to vás teďko čeká. Tak, Boříku, vítěz, gratulace samozřejmě. Děkuji moc krát. Gratulace velká. Známka 1,8 je krásná známka. Ze tří finalistů nejlepší, to je jednoznačný. Než se to celý spočítalo, zavřelo, tak to chvilku trvalo, protože my tady máme dobrý kompy. Takže jsme mezi tím stihli ještě Tomáše Hajíčka a Andrewa minulý týden, to samozřejmě víte, to jste zaregistrovali. A taky, protože Bořík není z Prahy, věd? Ano. Bořík je od? Já jsem z Moravy. Bořík je z Moravy. Já jsem skromně říže heleť. Ty jo, takže normálně to je můj obdiv, že vlastně po třetí si vážil cestu sem do Prahy, aby si se tadyhle uskladnil naproti mě ve studiu a dal si se mnou Andělskou dvacítku, což samozřejmě děkuju za vstřícnost. A samozřejmě oplátkou za to, jednak samozřejmě dneska po třetí si dá Andělskou dvacítku, takže jeho jméno už si samozřejmě zapamatujete definitivně. A taky, takže na Moravě už jsi nesmrtelný, víš to jo? Tak doufám. No jasně. No a jednak, což je samozřejmě taky důležitý, že od nás tím pádem se dostává do VIP seznamu osob, které v okamžiku, kdy Rock Zone nebo samozřejmě Impulse, starší bratr tohle rádia, bude pořádat nebo získá nějaký vstupenky na nějaký koncerty, tak ty budeš na seznamu pozvaných. Ty jo. Tak. Jako doživotně, jo? No to úplně nevím. Doživotně, no tak asi jo, pokud ti nepřede tramvaj, nebo pokud nezruší tohle rádio, tak vlastně asi doživotně. Tak to je super, díky za dárek. To mě zaskočil touhle otázkou vlastně, vidíš to, nevím, to se na to zeptám. Jako ty něco rozdáváš a nevíš, jakou to má trvanlivost? Já to rozdávám furt, takže vlastně jako v podstatě jo, jako doživotně z mýho hlediska určitě, což na seznamu VIP, takže to je úplně v pohodě. Takže to, abyste věděli, o co taky hrajete, v okamžiku, kdy budete chtít na Boříkově místě seděti, tak není nic jednoduššího, než napsati na andělská20@rockzone.cz a třeba příští týden, už vlastně ve startu ostrým jarní části Andělský 20 leta páně 2018, tak už si to můžete vyzkoušet a můžete si zjistit, jaký to tady je sedět a klábosit s Andělem v rámci Andělský 20. Co je novýho? Novýho, tak kromě toho, že skončil podzim, začala zima, že jasně, to máme tradičně, jasně. To tak vždycky probíháme. Ta zima teda taky jako ufňukará. Novýho je to, že jsme s kamarádem se rozhodli, že nesouvisí to s předsevzetím. No. Jako úplně náhodou je to od 1. ledna. Jasně. Ale nesouvisí to s předsevzetím, souvisí to s nějakou dietou, kterou on jako drží. A dali jsme si prostě lihu prostý prosinec a to se nám teda úplně nepodařilo, tak jsme si řekli, dáme lihu prostý leden. Ano. A to se nám zatím daří, teda 15 dní. A můžu ti říct, jsou to zajímavé zkušenosti a je to velice jako přínosný, když člověk opravdu vůbec nic nepije. Jo, a jako teďka, vůbec žádný alkohol. Alkohol, tak. Jako dali jsme to na měsíc, jo. Jasně. Ne, že bychom jako se rozhodli, že budeme frajeři, nebudeme pít, ale prostě jsme si řekli, jako zkusíme to, protože on drží nějakou takovou dietu. Kde se nesmí? Je to můj kamarád, jako veliký. Ne, on to má takhle, on to má trošku filozoficky postavený. Jo, takhle, jo, tak počkej, tak si zahráme Pipes and Pins a pak se vrátíme k filozofii, jak to vlastně máte teda s kámošem. Dohráli Garbage No Horses a než se pustíme do 17, co jsou Star Sailor, tak se věnujeme teďko, pověnujeme se trošku té filozofii. Čili vy jste se rozhodli s kámošem, že v lednu, leden bude lihu prostý. Ano. A teď mi vysvětli ty motivace teda.
Ty motivace jsou úplně jako odjinud samozřejmě, jo? Ale mám prostě kamaráda, který se jmenuje Laďa Frantíš, výborný filmář, můj spolužák, děláme spolu taky nějaký věci, jo? Dělá i ze spoustu jiných muzikantů, dělá prostě zajímavé věci. A dospěl do stádia, kdy se rozhodl, že je obézní, jo? Že je prostě tlustý, že 103 kilo nebo kolik měl, takže už je prostě hodně a že to. A nasadil si nějakou takovou, ne dietu, ale nějakou prostě radikální změnu stravy. Jo? Bez cukru, bez sacharidů, takže ani brambory, ani těstoviny, ani rýže, nic, žádný pečivo samozřejmě. No, jo? Jasně. Takže maso, zelenina a takový věci. Cukr, jakýkoliv prostě vyloučit, co to jde, ani i ten přírodní. Jo? I ten. Mazec. Dařilo se mu to, musel teda vyloučit pivo. Alkohol nemusel, ale mohl víno, mohl jako tvrdý, ale vyloučil pivo, protože tam je... Jasně, no tam toho je, no jasně. Takže podařilo se mu během, to mě zajímá, řekl, 3 měsíců, ano, shodit, ano, asi 16 kilo. Neke. Opravdu, jo. Ale ne tím, že by hladověl, tím, že prostě opravdu odboral tady ty věci. Tak se mě dělená strava, se tomu říká. Asi, jo, asi, to tak, asi ano, tomu rozumíš. Bez příloh, no, jasně, bez sacharidů. No, takhle, jasně, takhle, jo. A 13? Nebo kolik jsi říkal? 16. 16 kilo. Teď už shodil 20 jako celkem. No ty jo? Ale jako má to jako stabilní, jo? Není to, že by to šlo skokově. Jako začátku to šlo rychle, protože jasně, to bylo spojený s nějakým, no, jasně, to jako očistou, no, nějakým vyprázdněním a tak dále. Pak si říkal, že by to mohl zkusit dotáhnout ještě dál, no, že když tam má ten alkohol, on byl zvyklý na to pivo, že tak dál, a že to víno není úplně to, co to pivo. Jako, když si dáš prostě 2 piva, dáš si prostě litr vína, je to fakt jako rozdíl. Je to velký rozdíl. No. Tak si říkal, zkusíme jít prostě totálně do nuly, jakoby, jo. Tak jsem říkal, dobrý, půjdu s tebou, prostě jaký to bude. A teď si prostě píšeme, jo, prostě jaký jsou pocity, jo, on jde na nějakou prostě akci nebo něco točí někde, jo. Jasně. A oni mu tam mají ty, jasně, nosí mu tam panáčky, ty věci, ne, alkohol, jedině knihu, že, jak se říkal. A výsledkem je opravdu, že zhubnul další, prostě 4 kilo, už celkově zhubnul 20 kilo a hlavně je to velice v pohodě, říkal, mám víc času na práci, mám víc času, prostě zmizely kocoviny, zmizela prostě taková ta únava, jakože velice fajn. No a ty? No a já jsem se k tomu přidal, jenom tak jako z legrace. A ty seš v tom teda, jako v lihu prostě seš v tom jako od 1. ledna. Jo, to znamená. Čili vlastně půlku máš za sebou, mm-hmm, a nastaly nějaký jako, co se jako ukáže vždycky, jestli seš vlastně jako latentní notorik, anebo ne, že? Když vynecháš, tak jsou takový ty okamžiky, sedneš si večer doma, dal bych si skleničku. Můžu ti říct, že... To mě zajímá. Já jsem nikdy nebyl příznivcem nějakého prostě laváče nebo tak, jo. Já prostě, když mám chuť na pivo, tak jdu do hospody, dám si točený, no, a prostě no, dám, no, se, nebudu šetřit někde, no, prostě o 2 koruny míň, jo, nebo tak. Mm. A můžu ti říct, že hned druhý den, jo, protože... Protože to ještě byly ty svátky vlastně. No jasně, pomr radost. Jo? Jo. Tak prostě přišlo, já mám chuť na pivo. Jo, teďka manželka si dala víno, já mám chuť na víno. Jako. Jo? A tak jsem to volal tomu kamarádovi, tomu Laďovi, říkám, Laďo, ty vole, říkám, já když jsem pil, tak jsem neměl tolik chuť na alkohol, jak teď, když nepiju. No, jako, a on říkal, to jasný, víš, to jsou zkoušky. Jo. To je zkouška. No tak zatím jsi dál teda, jo? Zatím si dál zkoušku. Jsem to dal a půjde to dál, jako to už je pojď. Já myslím, že krize už máš za sebou, první teda. Nechci tě nějak starost, jako to, ale první krize máš za sebou. Star Sailor 17, dneska vítěz Andělský 20. Rockzone 105.9. Před Boříkem je volba, to zná, dáme si buď Crossfade, Rocksteady, anebo The Darkness. Jednu zahrajem a jednu ne. Je to tvoje volba. Takže já bych dal Darkness. Dáme Darkness, jasná věc. Mm-hmm. My jsme se dozvěděli, že Bořík od 1. ledna má lihu prosté období. Máš to jako naplánovaný, jakože dáš leden, anebo myslíš, že budeš pokračovat dál? Dám leden, 27. jdu na nějakou oslavu, tak tam si nějaký pivko dám, jako z nějaký zrozum a budu pokračovat dál, jako, protože no, to je fakt velice dobrý. Jo, my jdeme na zkoušky s kapelou, pozor, jako na to naše nahrávání. Jasně. A já jsem si vždycky myslel, že když v jednu hodinu už jako nic neslyšíš, jako, jo, takže to je tím pivem, co piješ. Jo? A tak jsem zjistil, že to je blbost, že v jednu hodinu už máš tak unavený uši, že i když piješ vodu, tak se nic neslyšíš. Jako, jo? Takže je výborný masterovat třeba o 1:30 ráno, jo? A neslyšíš absolutně nic. Jo? Ale jsi střízlivý a můžeš se střízlivou hlavou říct, prostě ano, je to, stojí to za hovno. No? Ježíš, to je krásný. Vidíš to? Jak se člověk jako, jak člověk objeví věci, které netuší. Osvobodí tě to, neuvěřitelné. Jo? No nádhera. Já nevím, jestli chci být osvobozený. Ale to je v každém případě výborný. Tak teď jste slyšeli motivaci a důsledky toho, když si Bořík řekne, že od 1. ledna nedá ani gram alkoholu, co to s ním provede. Stejně blbě slyšíte. To je fakt super. A i na druhou stranu se cítí dobře.
Už jsi něco, už se zvážil? Myslíš, že to bude mít jako na tu váhu nějaký, nebo ne? Jako uvidíme. Já jsem tak jako nesměle... 15 dní asi málo. Nesměle se vydal v jeho stopách, ale ne tak radikálně, teda zdaleka ne, jako jo. Ale jo, myslíš tou dietou? S tou dietou, jo, no, ale jasně. To znamená, že jako pečivo si neodpírám. Já se v podstatě neodpírám nic, já jsem jenom jakoby snížil ty dávky. Vynechal jsem cukr teda absolutně, jo, protože jsem si řekl, že toho cukru mám tolik dokola. Jo, no tam trochu jasně, ty jsou všude sacharidy v podstatě, jakákoliv příloha, všechno. Spát ho do toho ještě navíc, jako no, pít nějaký sladký jídla nebo sladit si čaj. Fakt jsem se naučil nesladit čaj, je to jenom otázka zvyku. Najednou, no to jo. Najednou dokonce zjistíš, že to má daleko lepší chuť no, i bez toho, pokud se to objeví. Že no jasně. Takže, takže takhle, já jsem zhubnul asi 4 kila, jo, jenomže pak přišly Vánoce samozřejmě. A z těch čtyřek jsem přesně 1,8 zase nabral, ale už jsem zase 0,9 shodil, takže já věřím, že to bude dobrý. No. Ty se takhle sleduješ. Já se vážím v sauně. Já chodím jednou týdně jo, do sauny. Takhle, jasně. A tam prostě šatu prostý, lihu prostý jasně. Se zvážím. A zjistíš přesně, co je. A furt na stejné váze, za no, stejných podmínek a tak ano. Si to tak jako... No a vždycky to zapíšeš nebo zapamatuješ. Doma se to píšu do té tabulky. Jo, jasně, rozumím. No tak to je, ty jsi taky systematik, člověče. Pěkný to je, pěkný, co se na tebe všechno dozvíme. Tak jo, dáme dárky. Dospěli jsme do okamžiku, kdy hrajeme takzvaný typ hosta. Dneska po třetí má výsostné právo vybírat tuhle píseň Bořík. Tak co si zahrajem? Já jsem vám pro změnu přinesl zase písničku od naší kapely, protože já vás to naučím poslouchat. Jasně, prostě. tak na tomhle principu funguje rádio. Že jo? No to že jo, tak dlouho se to hraje, až si to ty lidi zapamatují a začnou to mít rádi. Je to možný. No jasně, to víš, že jo, takhle se dělají hity. No jasně. Takže bude to 44 v klidu a jmenuji to ještě jednou, protože ještě jednou se to musíte poslechnout. No to si píš, no jasně. Čili ještě jednou a pak ještě jednou a ještě jednou a ještě jednou. Ano, 44 v klidu, to je partička, která je semknutá kolem Boříka, dnešního hosta Andělský 20, vítěze celý podzimní části Andělský 20 na Rockzone 105.9. Ještě jednou se spolu možná sejdem, do kůta sednem, společně zaspíváme druhý hlas, netvař se předem, že jako, že to vůbec nejde, není ti do zpěvu a že nemáš čas. Ještě jednou se možná otočíme zpátky, natáhnem struny a beze slova přijdem na ten sraz. Záchranné čluny a úsměv skrytý mezi řádky, do láhve na břehu vložený vzkaz. Nic mi nevysvětluj, stejně ti to vytmatí. Každý máme svoji cestu, nic mi nevysvětluj. Stejně bys mi jenom lhal. Jen mi na té mojí nestůj. Tak vypadni, padej, buď rád, že jsi zdravej. Pohni se a dělej, buď rád, že seš celej. Ještě jednou se spolu možná sejdem, do kůta sednem, společně zaspíváme druhý hlas, nevrať se předem, ono to špatné časem přejde. Stop.
nárokem na slevu s jedním z nás. Vypadni, padej, buď rád, že jsi zdravej. Tak pohni se a dělej, buď rád, že jsi celej. Dohráli jsme 44 v klidu, pokud jste to neznáte, tak už to teď znáte a zapamatujte si ten název 44 v klidu, jako upřímně řečeno, úplně nevím, jako co s tím marketingově teda. Stejně vám asi budou říkat, ne, že jdem na 44, ne, nebo jak to říkají, co jsi zachytil od diváků nějak něco, nebo? Tak jelikož stále nekoncertujeme, tak nevím. Jo, stále nekoncertuje, to se ještě nezměnilo. Ne, a nezmění asi. Ty, vypadá to, že asi ne. No jasně, tak tím pádem to bude virtuální kapela až do smrti, smrťoucí, jako opředená mnoha mýty. A teď by bylo dobrý pustit nějaký mýtus ještě, víš, jako o té partičce. My jsme řekli nějaké faktické věci, to si ale už lidi podle mě nepamatujou. 44 v klidu je partička, jejich pesku ještě jednou jsme slyšeli právě před chviličkou. My se blížíme ke 14, což je Liam Gallagher, tak toho samozřejmě znáte. A kdyby se měli o téhle partě něco říct, co bys o ní řekl? Jako pravdivýho nebo mýtickýho? No, mýtickýho. Mýtotvornýho. Tyjo, mýtotvornýho. No. Že u nás i to, co se ti zdá nejméně pravděpodobný, tak je možný. Jak? No tak právě, no tak řekni něco, co je pravda a uvidíš, co to provede. No pravda je, že se po 4 letech snažíme dát dohromady CDčko. Jo, my máme 15 písniček nějakých, což je výborný. To se dělalo zvlášť jako singly. Uh-huh. A teď by to měl někdo smixovat, aby tomu dal jeden zvuk a tak dál. A to si myslím, že se to podaří, tak to vznikne mýtická deska. Jasně. Protože... A to máte jako v plánu kdy? No, to jsme měli v plánu už loni. No, to jsem právě, to si vzpomínám, že jste to měli právě v plánu loni. A to nevyšlo.
jak už to v té mytologii bývá, víš, tak on, ta otázka času není tak důležitá. No to je pravda. Letošním roce navyslavíme 100 let Československé republiky, takže tím pádem si myslím, že to je přesně ten okamžik na to, aby kdy jako v jakýmkoliv okamžiku roku 2018 se to stalo, protože tím pádem se to stane součástí historie. 44 v klidu a jejich plnohodnotný album. By se líbilo i 4. dubna 2044, jo, ale... No to by pak muselo být 4.4.4004 a toho se asi nedožiješ. Ale byl by to mýtus. Byl by to mýtus. No ale zase na druhou stranu by se mohli pustit do éteru, že ve 4. dubna 4044 vyjde to album konečně. Ve čtvrtek. Ve čtvrtek. Na Rock Zone. Jasně, to víš, že jo. 17 hodin. Jasně. Oka, Liam Gallagher. Rock Zone 105.9. 13.12. Kaviár Cavalier a DNA. Tak co si zahrajem a co pošlem na pauzu? Tak já bych dal DNA. DNA. Ne? Tak skoč, jasně, česká záležitost, vybírali jsme a vybrali. Dnešní vítěz Andělský dvacítky, podzimní části a taky dnešní host Andělský dvacítky, Božík, který ještě k nám přijel z Kroměříže. Přišel teda po Praze, ale přijel z Kroměříže, čož si teda fakt nesmírně vážím. A zdravím všechny posluchače Rock Zone 105.9, speciálně, který poslouchají na internetu, protože i o vás víme a pokud o vás nevíme, tak bychom o vás rádi věděli, což zjistíme, takže nám napíšete. A jak slyšíte, tak i z Kroměříže se dá dostat do studia Rock Zone 105.9. Je to poměrně velmi jednoduchý, napíšete SMSku, napíšete mail, potom SMSku až mě, na andělská20@rockzone.cz a investujete do toho pár konňur, co se týče dopravy. A jinak je to vlastně jednoduchý. Tak dáváme DNA, tak skoč. Stále posloucháte Rock Zone 105.9, Andělskou 20 dneska s Boříkem vítězem. Jseš vítěz. Děkuji. No a je tady jedenáctka, což je Greta Van Fleet, stále ji držíte v žebříku, což je v pořádku. A před Boříkem je teď samozřejmě otázka, kdy ses v poslední době zlomil v pase. Já jsem o tom nechtěl mluvit. Ale doufám, že už ty volby skončí konečně. Protože... Ale zase to nedopadlo úplně špatně, ne? Ne, já vůbec nemluvím o výsledku. Jo, mě výsledek celkem netrápí. Mě spíš trápí to, že prostě zapneš si Facebook, zapneš si cokoliv a všude se prostě řeší ty věci jako dokola. Jo? No, to je pravda. No. Si myslím, že až přehnaně. Na druhou stranu je pravda, že jsem byl překvapený účastí 62%. To jsem byl velmi příjemně překvapený. Mm. To znamená, že to ty lidi jako zajímá. Mm. A to znamená, že nejsou úplní ignoranti, jak si tak jako člověk čas od času má pocit z toho všeho. Jo, to je moc fajn. Takže to uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne ve druhém kole. To nebudem předjímat samozřejmě. A, no a teď tím pádem víme, že se s teďkou víkendu na pase. To je pěkný. Greta Van Fleet, dáme jedenáctku, posloucháte Rock Zone 105.9, dáme si nějaký zprávy doleva doprava a za chvilku jsme s Boříkem zpátky. Andělská dvacítka s Pavlem Andělem na Rock Zone 105.9. Dámy a pánové, druhá polovina Andělské dvacítky startuje právě v tomto okamžiku. Milí posluchači, děti, přátelé, sousedé a krajani, slavnostní okamžik nastal, a to slavnostní v tom smyslu, že pokud jste v tomto okamžiku naladili Rock Zone 105.9, tak vám představuji Boříka. Nazdar Boříku ještě jednou. Nazdar lidi, ahoj. Božík je vítěz celý podzimní části Andělský dvacítky, to znamená dnešní Andělskou dvacítkou teprve vlastně na Rock Zone 105.9 uzavíráme rok 2017, abychom to měli všechno pěkně vypořádaný. Pro vás, pro všechny, který byste chtěli sedět naproti mě stejně jako Božík, kterýmu se to poštěstilo dneska potřetí, dneska už se nesoutěží, dneska už mu nedávejte známky, protože už je vítěz a tím pádem... Už je to vyhraný, už, jako je, to už je to vyhraný, tak, jako je to zbytečný, jasně. Hlasujte pro 44. Ano, to je teď důležitý pro Boříka? Aby třeba tahle parta 44 v klidu, kterou slyšeli v první polovině Andělské dvacítky a můžete si ji poslechnout na internetu, tak aby třeba vydržela v žebříku Andělské dvacítky díl. To by bylo pro tebe pěkný takový postvánoční dárek, že jo? Jo, to by bylo pěkný. Vidže. Taky na tři králový dárek. Ne? No, já myslím, že to, jako, to by bylo pěkný. To se samozřejmě uvidí, nicméně já chci zopakovat, že pokud budete chtít sedět naproti mě stejně jako Bořík a vyzkoušet si to jednou, nebo dvakrát, nebo dokonce třikrát v případě vítězství, tak v ten okamžik stačí napsat na Andělská 20 zavináč rockzone.cz, to se dostane ke mně, já se s váma spojím, nabídnu vám nějaký termín a třeba příští týden můžete sedět naproti mě. Je to strašně jednoduchý, což Bořík může doplnit. Ano, je to strašně jednoduchý. Tak, my si dáme YouTube jako startovačku druhé poloviny. A máme před sebou další volbu a to je buď Trivium, anebo Erdling.
Já bych dal Trivium. Trivium. Dobrá, dáme Trivium. Trivium jako číslo 9 vybírá Bořik stále. Ještě prosím tě, tak my jsme vytvořili už teď v tenhle okamžik živý mýtus o kapele 44 v klidu, že se stane v roce 4. dubna 4044 ve čtvrtek v 17 hodin. Na Rockzonu. Na Rockzonu se stane něco zázračného, na to se musíte počkat, což samozřejmě je v pořádku a stane se to jako vlastně takovým jako mýtickým pojmem až do toho okamžiku, kdy se to stane. A vy to asi těžko zkontrolujete, ale vy si to musíte sdělit svým potomkům, synům, dcerám, vnoučatům, aby si na to počkali, protože to stát bude určitě za to. Být čtvrtý syn čtvrtého syna, ano. Čtvrtému synovi. Jasně. Jasně. A takhle vznikají mýty. Ano. Takhle. Výborně. A teď vraťme se ještě do reality. Tahle parta funguje v Kroměříži, respektive vlastně v celé republice, protože jste taková virtuální parta. Tak kromě říže tím srdcem. Jasně, ale vlastně jako drží vás pohromadě, jako v podstatě, jestli si to pamatuju, mám tu jako dávné kamarádství. Jo. A všichni ty lidi původem jsou jako z té oblasti, kromě říže? Jo, to jo, všichni. Akorát se rozprskli prostě po republice za prací holkama a tak. Jo, většinou. Tam, jasně. Ano. Jak často se vidíte? My se scházíme každý týden, jo, každý čtvrtek pro změnu teda. To je taková ta naše, já tomu říkám, taková nejsilnější trojice, nejsvětější trojice, kterou my tam máme. Jo, jsme čtyři, takže je to čtveřice. Jo, ale tři se scházíme jako od začátku, čtvrtý se k nám jako přidal potom časem. A to máme každý týden, jo. Jakože se opravdu fyzicky vidíte? Jo, fyzicky. My se scházíme, nahráváme, jo. Třeba natáčí se zpěvy, ale jsme tam všichni, otravujeme ho všichni. A, jasně. Počkej, já jsem jenom zapomněl, jak dlouho existuje tohle jako spojení? 4 roky. 4 roky. No. Čili 4 roky vy se každý čtvrtek scházíte, jo. Natáčíte různé věci tak. A ještě jste nikdy nehráli před žádnýma lidma. Hráli jsme jednou pro toho kamaráda, jestli si pamatuješ, pro toho, co měl tu mrtvičku, ano. Ale to nebylo před lidma, to bylo jako před kamerama naživo. Jasně. Jo? A před Vánocema 23. nastal den, kdy jednou za rok prostě se nám podaří, že se vidíme opravdu všichni. Jasně. Tak jsme to prostě domluvili, přišel ten kamarád, ten Laďa, co spolu teďka nepijeme a hubneme. Jasně. Vzal dalšího kamaráda, prostě vzali kamery a natáčeli jsme videoklip o tom, jak se lidi po čase prostě sejdou zase a tak dále. Jo, jak kamarádi se prostě sejdou a najednou je to takový, jaký to bylo tenkrát a nemusíš si nic říkat a prostě... Zpívá se tam, prostě nic mi nevysvětluj, stejně ti to vytmavím jako a tak dále. Jako nadsázka. Jo, jasně. A tam jsme chvilinku jakoby hráli těm lidem, jakoby tu písničku, že zase my prostě nemáme ty živý bicí, takže to bylo tak jako spíš akusticky a takže už jsme hráli i před lidma poprvé, jo, i když ne jako úplně v té největší sestavě, ale byli jsme tam všichni bez toho videa, aby to vypadalo, jako jsme opravdu hráli, takže. Čili vytváříte v podstatě dojem jako živoucí normální kapely. No ne, já ti vytvářím mýtus, že spolu někdy. No jasně, to chápu, jasně, rozumím naprosto. To je v pořádku. Tak si dáme Trivium. Hráli Rancid a vy už, co jste zaostali, už nejste, protože už jí znáte taky. Takže tím pádem všichni posluchači Rock Zone 105.9 už nejsou zaostalí a všichni vědějí, co je Rancid. Tak pokud to nevíte úplně detailně, tak si to najděte. My se posuneme dál, ještě pošpruštík Andělský 20 vzhůru a to ke Krucipisku a jeho džinu. Ještě mi teď prosím tě řekni, čili ty na rok 2018 máš teďko z kraje plán chvilku, jak si býti lihu prostý, alkoholu prostý. Mm-hmm. Víš, že na konci ledna máš nějaký jeden, kde to nepůjde. Mm-hmm. To jsi povolil, jakože to si dáš. Už jsi věděl, když jste se domlouvali, že teda, že to na konci ledna to bude těžký, nebo že to... Nevěděl jsem to. To přišlo. To tak jako přišlo, protože ty věci přicházejí sami, že? Jasně. Může si napadat, jak se říká, že co pobaví nejvíc, tak tvoje plány na zítra, že? Plány na zítra, ano. Takže to je přesně ono. Takže já jako samozřejmě plánuju, protože člověk musí nějak plánovat. Kor s tou naší kapelou, když to prostě veme, že potřebuješ něco, jako dát ty lidi dohromady, tak to prostě 14 dní plánuješ, protože ten nemůže teďka, ten sice mohl, ale manželka mu rozhodla, že nemůže, jasně, protože něco nutně potřebuje. Jasně, jo, ano, takže, ano. No je to vždycky komplikovaný. Takže je to komplikovaný. Ale tohle mi přišlo tak jako je to, jsou to 50. kamaráda, jasně, taky muzikanta, tak tam se prostě musí přijít. No tak to je jasné. No to chápu celkem jasně. A máš nějaký jako výhled potom? Nebo to teda ani to neplánuješ. Jako jestli teda dobře, dám si jako tam si dám nějaký možná pivo, možná nějakou kořálku, nevím co. Dobrý, narozeniny, to nemůžu. No a co dál? No dál zase to bude tak jako lihu prostě, jako až zase do nějakého, prostě nějaké příležitosti. Jako. Jo, takhle. No a s těma cukrama?
Ty cukry mám vyřešený, ty nejím. Ty už nejím asi 4 měsíce. Jo, nebo nejím, jako to neznamená, že si nedám manželka opeče koláč, tak ochutná. No, jasně, ale necpu si takový ty zbytečný. Jako, jo, prostě. A či to už máš vyřešený? To se mi strašně líbilo, to jsem viděl nějaký dokument, je to český dokument, Sugar Blues, jestli jsi to neviděl. Jo. Velice zajímavý, velice pěkný a to tím mě tak jako nalákalo. Jo. Ani jsem se nedozval, říkám, tyjo, tam je vlastně spousta jako logických věcí, které prostě dávají smysl, a říkám, jo, vlastně. Tak, a tak jsem to prostě udělal. A tak já to v životě dělám, víš, že prostě... Přijde ti to jako správně. Můžeš do mě hustit, co chceš, a pak najednou prostě blik, něco se stane, a řeknu, jo, a udělám to takhle. A teď mě napadla věda, a teď tě dostanu. No, povídej. Šel jsem pěšky, a tady je nějaká škola, že, kousek. No, Masaryková, ano. A oni tam mají. Děti dělali už na podzim, tam jsou nějaké prostě vylepené obrázky zvířat a u toho jsou prostě nějaké popisy. No. Jo? A zaujala mě tam síkora koňadra. Jo? A teďka, že je užitečná a jasně, tak dále, je velká, agresivní, hlídá si prostor. A měli tam zajímavé srovnání, jak si myslí, že je síkora koňadra veliká? Jak si myslím, že je veliká? Typni si, jak je veliká. Jakože na centimetry? Typni si, no. No tak jako, no tak síkora konědra, nevím, 10 cm. No, hodl to celkem dobře, je tam napsaný, že měří přesně jako věstonická Venuše, 11,5 cm. Nekecej fakt. Což mi připadlo jako celkem drsný, jestli podle písma to byla tak druhá třída, tak jestli druháci vědí, jak vypadá věstonická Venuše, to jsem si nebyl úplně jistý. Jako. Tak jsem to paní učitelka řekla, ale je to informace, kterou jsem jako rozhodně nevěděl. Teda. Pak jsem hledal teda nějakou souvislost mezi konědrou a věstonickou Venuší. No. A napadla mě jedině ta ňadra. Jasně, to zní dobře. To zní logicky. A myslím, že jsme v tenhle okamžik vyzvořili mýtický propojení mezi síkorou koňadrou a věstonickou Venuší. Jinak ona má dvě čtverky, jo? Jako jestli jste to nevěděli. Takže věstonická Venuše, no to jo. To jsou ty mýtické 40 čtverky vlastně. No. Jo, takhle ty to máš ještě. Mm-hmm. Krásný. Krucipis k gym, taky, taky pěkný. Rockzone 105.9. Tak myslím, že jsme před chvilkou rozřešili několik historických otazníků. Jakože věstonická Venuše má dvě čtyřky, proto se partička, kterou reprezentuje dneska Bořík tady, se jmenuje 44 v klidu. Je to propojení taky mimo jiné tím, že síkora koňadra byla vlastně evidentně jako minimálně mentálním jako předobrazem věstonické Venuše. A má to i trošičku vazbu k tomu Masarykovi, jo? Protože ta škola je vlastně Masarykova. Ano, má to v zásadní vazbu k Masarykovi. Taková státotvorná v podstatě jako mýtická záležitost, ano, bych řekl. Rozumím. Jasně. A není náhoda, že právě v tomto okamžiku za touto školou sedíme a v domě Rohovém žlutém v tomto okamžiku vytváříme mýty na příští tisíciletí. Je to jasný? Je to jasný. No. A vůbec není náhoda, že to přichází z Kroměříže. Není. Hele, a teď si teda vyber. Loyal Blood anebo Hollywood Undead? Já bych si dal úplně přesně, vím přesně tak ten Hollywood, protože me too, Hollywood, jako. Andělská dvacítka dneska s Boříkem, který si to užívá, já teda taky. Je to vítěz Andělský dvacítky podzemní části 2017, čímž pádem uzavíráme tento rok a od příštího týdne jedeme na Ostro na novo. To znamená, kdo chce, může se toho zúčastnit každý týden prostor 2 hodiny pro vás tady ve studiu na Rockzone 105.9 v rámci Andělský dvacítky. Můžete ukázat, co ve vás je, můžete ukázat, že jste skvělí, úžasní, vtipní, trapní, nevím jak cí. Nicméně ten prostor tady je pro vás. Je tady pro vás už 12. rok, to velmi dobře víte. Jednoduchá věc, Andělská dvacítka / Rockzone.cz je takzvaný most sem do studia. Napište, já se vám ozvu a něco s tím provedem. My jsme u andělského typu, což je potěšení na mý straně. Nedávno jsem se potkal, to vám musím říct, je to takhle, normální protekce. To se k tomu přiznám. Normálně jsem se potkal s Imranem Zangim, který ho samozřejmě znáte úplně z dříve narození z Jojo Bandu a dalších partiček, ve kterých hrál na perkuse. A protože to je skvělý perkusionista, vyhledávaný perkusionista a do dneška samozřejmě hraje. Nicméně taky je očař, skvělej, lékař oční, abych tak řekl. Má svoji ambulanci a tam a já jsem tam byl za ním po letech, tak jsem si říkal, ať se jim mrkne na očička, jestli tam nemám nějaký problémy. A ten mi sdělil, že má syna, což jsem samozřejmě věděl, ale že Filip má kapelu, což jsem nevěděl. A protože to je partička, která stojí za to, tak jsem si říkal, tak vám ji představím a seznámím vás s Filipem Zangim a jeho partičku, která se jmenuje Purpur. Ono to zdánlivě jako na úplně narok zónu jako nepatří, protože to úplně big beat není, ale je to dobrý a dobrým věcem se mají dělat prostor, takže závislá. To asi nevím, to asi významný úplně není.
Teda doufám. To byl Filip Zanky a jeho Purpur, pecka, která se jmenuje Závislá. To byl andělský tip tohoto týdne pro vás. Stále naproti mě sedí Bořík, který si to pořád užívá, ale my blížíme se do finále. Máme před sebou bramboračku, což jsou Stone Sour, to si dáme jako čtyřku. A ještě se zeptám Boříka na jednu věc, a to je, co rodina? Všechno funguje. Rodina, všechno funguje. Všechno pořádku. Šuplíčky poskládané. Šuplíčky, no přesně, všechno, to jsem ano. Perfektní. Jo? Ještě máme stromeček dokonce doma. Ještě, já taky. U nás taky ještě stromeček, protože holky to odmítly. Přímě jsme si letos koupili jedličku, ta nepadá. Taky máme jedličku, nekecej, máme v Kaskově. No asi jo, člověče. No tak možná rosty někdo vedle. Možná, jo, to je možný celkem. A ještě do toho navíc, tím jak nepadá, tak to odmítli holky odstrojit. Že je furt krásná. Taky to tak máme. No, myslím, že jo. Tak úplně nevím, jak dlouho vydrží. Možná ještě dlouho. Tak, to jsme se zabředli. Kde máte strom? Máme v ložnici. V ložnici? Mm-hmm. Máme taky v ložnici. Tak vidíš to. Ty jo, ten mé propojení. Máme tolik společně. Máme tolik. Dva berani, dívej no, se. No, dva berani. Dvě jedličky, no, které rostly v sousedství na Kavkaze. Ano, bez zesporu. V ložnici. V ložnici oba, no jasně. Máte třpitivý nebo slaměný ozdoby? My máme to třpitivý spíš. No. Máte slaměný? Mm. Tak ty jsi starší, tak možná... Jo, to je pravda, já jsem takový možná jako k tomu teprve dospěje, konzervativnější, no. Možná k tomu potřebuješ dospět. Nebo děti, nebo tak. Ale já se znám kamaráda, můj kamarád, co se mnou hraje v té kaple, tak se mnou Sláma, takže ono... Jo, takhle, tak kus Slámy máš. No, jasně. A jo, to bez zesporu. Samozřejmě. Na co seš pyšnej v Kroměříži? Co jako, na co bys pozval, jako kdyby, víš co, lidi budou brouzdat, si ho říká, kam na výlet? A teď řekneš, rozhodně přejďte tam a tam, protože tam to fakt stojí za to. Ty se z něj to ptal už jednou, já jsem s tím jako měl trošku problém, protože mě to přijde všechno jako fajn, jo. A, čili ale, kromě říš, přejdeš, tak vlastně. Ale co se mi, to jsem říkal i minule, co se mi líbilo, teda no, líbí jako hodně, tak je velice povedená expozice Karla Kryla, kdy se podařilo udělat prostě nějakou takovou výtvarnou věc, toto hraje prostě muzika nějak, a je to takový prostě živý, živá expozice a fakt bych řekl, že důstojná tomu Karlovi, který to město moc rád neměl, přestože se tam narodil. Jasně. Jo, protože tam neměl dobrý vzpomínky. No, jasně, no, on vůbec jako na tu republiku dětství. Neměl úplně vzpomínky, pak nakonec dobrý. No, prosím tě, a teďko mi řekni, jako, když se v Kroměříži v muzeu Karla Kryla zeptají na tebe, tak budou vědět? Ty možná jo, protože zhodou okolností mám přítela na Facebooku. Krásný. Který tam dělá jako šéfa tomu, takže si myslím, že snad by mohli. No. Jo. A on bude vědět Bořík. Když řekne heslo Bořík, tak budou vědět? Nebo? No, když řekne 44 v klidu, tak bude vědět. 44 v klidu, takže heslo je 44 v klidu. Tak. Krásný. Čili dámy a pánové... Tak on Kryl se narodil 1944, no, mezi náma. Ano. Tyjo, to je propojení. A teď si to můžeme my se jmenovat jinak? Ne. Myslím, že ne. A když víš tuhle prapodstatu světa, že je založena na těch dvou čtyřkách, můžeš být jiný než v klidu. To je sugestivní otázka, to je bomba. Ale myslím, že ne. Že ne. Prostě nutně jako musíš být v klidu. Prostě nemůžeš to umít jinak. A to je samozřejmě z logiky věci. To znamená, dámy a pánové, pokud se odstavíte někdy v Kroměříži, kdykoliv, tak zkuste, jak funguje heslo 44 v klidu a uvidíte. Možná to se budete hodně divit. To hodně. Stone Sour Song 3. Rock Zone 105.9. No a my máme, dámy a pánové, milí posluchači, sledovači, zlatíčka moje, dobře jste naladěný, to je v pořádku. Judas Priest, to je trojka, Marilyn Manson dvojka a přede mnou je jednička, celý podzimní části Andělský dvacítky, NEP známka 1,8 ho vynesla nejdřív do finále a pak do absolutní vrchol, to znamená na finále jako vítěze, to znamená do dnešní Andělský dvacítky, která celá k sakum prdům byla věnovaná vítězi podzimní části léta páni 2017. Bořík sedí naproti mě stále, ale již se loučí na rozlučku, kromě toho, že jsme dneska probrali všechno kolem mýtické partičky 44 v klidu, tak bych dneska od tebe měl speciální prosbu. Povídej. Slibme si, jo, že příští podzim, to znamená zářijovou část Andělský dvacítky, vystartujeme spolu. Jako klidně? No, tak jako po prázdninách, vždycky po prázdninách. A sám se pak rozhodne, že si budeš chtít jako znovu soutěžit, anebo si dráš jenom tak, jakože jenom tak. Jakože mě to baví, myslím, jako klidně. Jo. Veřejný slib, který tady učiníme a tím pádem jsme ho pustili do éteru a tím pádem už to tam je. Už se to nedá vzít zpátky. Judas Priest, Marilyn Manson, T3-2, jednička je Bořík, sedí naproti mě, loučí se. Boříku, prosím tě, šťastnou cestu do Kroměříže, pozdravuj tam všechny. Děkuju. Jo. Rodinku, opatruj se, ať přeju ti krásný, úspěšný a zdravý rok 2018.
tobě taky a lidem bych přál, aby nebrali spoustu věcí tak vážně, jak se někdy berou. Jo? Že prostě je daleko lepší nechat si odstup, nechat si nadhled, pokud zase budu chtít parafrázovat ten název, tak prostě zůstat v klidu, nehroutit se z úspěchu ani z neúspěchu, ale tak nějak prostě si dát prostě ten klídek. No. Ono to pomáhá v životě a je to dobrý. Tak jo. Takový byl Bořík. Čau, díky.